Dnes se vzájemně spojily dvě duše, Natálka a Radim, dvě srdce plná lásky a naděje na společnou budoucnost. Natálko, naše společné chvíle nejprve v atletice a potom i ve škole mi ukázaly, jak velký jsi dříč a jsi důkazem toho, že člověk může dosáhnout opravdu čehokoliv, když chce. Nebojíš se dělat velká rozhodnutí, i když nemusí mít vždy dobrý konec. Jsi cílevědomý člověk, vždy dotáhneš věci do konce a pro druhé si velkou oporou, na kterou se můžeme všichni vždycky spolehnout. Tvá krása dnes září ještě víc než kdy jindy a tvůj úsměv je nepopsatelně šťastný. Ráďo, byla jsem u vašeho vztahu od jeho začátku. Viděla jsem, jak jste společně rostli a jak jste posilovali svou lásku každým dnem. Sledovat vás dneska, jak se na sebe díváte s takovou láskou a obdivem, je pro nás všechny velkou inspirací. Vážení snoubenci, po zralém uvážení jste se rozhodli spojit svoje životy, sloučit svoje domovy a kráčet společně na další cestě životem. Jste zde v přítomnosti svědků proto, abyste veřejně projevili svá rozhodnutí stát se právoplatnými manželi. Dnešní den je významný a radostný pro vás, vaši nejbližší, pro všechny, kteří s vámi tyto radostné a slavnostní chvíle prožívají. Učinili jste významný krok, rozhodlit se ke společnému životu, nebo jste se přesvědčili o vzájemné lásce, důvěře, porozumění. Vždyť manželství nenachází jen druh druha, ale i oporu, potěšení, povzbuzení, sílu k životu, klidný a bezpečný domov. Na zdraví, ať vám zdraví slouží a jste spolu šťastní. Milý Radime, my dva už se známe přes 15 roků a za těch 15 let jsme spolu prožili spoustu krásných a za mě i nezapomenutelných vzpomínek. Já bych ti přesto rád některé připomněl. Je to jako včera, co jsme se my dva spolu dívali poprvé na hříšný tanec. Radime, odteď, baby, říkej jen Natálce. Vím, že za 8 let už máte vy dva spolu spoustu krásných vzpomínek. Ale i přesto bych vám přál, ať tyto vzpomínky dále tvoříte a naplníte jima celý zbytek svého života. Ať máte na stáří na co vzpomínat. Přeji vám oběma štěstí, lásku a harmonii ve vašem společném životě. Ať je vaše manželství pevnou pevností, do které se budete vždy vracet pro útěchu, radost a nechť každým dnem se vaše láska prohlubuje a roste. Děkuji vám, že jsem mohla být svědkem tohoto nádherného okamžiku. Žijte šťastně a milujte se navzájem, protože láska to není jenom slovo, ale je to dárek, který si každý z nás zaslouží a vy jste si ji zasloužili. Raďo a Naty až na měsíc a ještě dál, jaký osud by vás dva vzal, vy zůstanete na blízku, jak ve chvíli polibku.